Podnikání společnosti Uber v Brně je podle magistrátu nelegální. Po dnešním druhém jednání se zástupci taxislužeb to řekl primátor Petr Vokřál. Taxikáři se na město obrátili s žádostí o zrušení této dopravní služby. A jednání sledoval kolega Ondřej Šimeček. Ondřej, zdravím tě. Tak jaký teď bude další postup města? Hezký večer. Tak město musí ze všeho nejdříve dokončit právní analýzu, kterou začalo dělat už minulý týden v pondělí po té úvodní schůzce s vedením jednotlivých brněnských taxislužeb. Nicméně to zásadní, co mělo na tom dnešním jednání padnout, a to, jestli město podpoří taxikáře v podání žaloby na společnost Uber, která by mohla mít za následek vydání předběžného opatření soudu, které by dočasně znemožnilo podnikání Uberu v Brně, to dnes nepadlo. Petr Vokřál, primátor města Brna, který se toho dnešního jednání zúčastnil, ale říkal, že tu žalobu do budoucna nezavrhuje, ovšem aktuálně ještě neví, na koho vlastně by vůbec tu žalobu mělo město podat. Taxikáři, se kterými jsme měli dnes možnost se bavit, tak ti stále Uber kritizují, teď dokonce i kvůli tomu, že podle nich jim řidiči Uberu jaksi krátí z velké části jejich tržby, a dokonce na tom jednání předložili i dvě stránky velmi kritizovaných způsobů chování řidičů Uberu, které zjistili během 80 kontrol, které samotní taxikáři provedli v těch vozech Uberu, a s těmito kontrolami nehodlají skončit. No a teď si poslechněte, jaké další kroky plánuje právě primátor města Brna v tomto sporu. Budeme koordinovat celou řadu kroků, ať už je to koordinace spolupráce s městskou, tak i státní policií, a já teda osobně budu iniciovat i další orgány, například finanční správu a další, protože podle všeho, pokud jeden na ten stejný zákazník od různých řidičů dostane také různé doklady s různým označením, tak pak to minimálně budí velké pochyby o tom, že se jedná o jeden subjekt poskytující legální službu na území města.